Dobrý večer nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase profesor Oskar Krejčí, politolog, který má pro nás určitě velmi zajímavé informace. Oskare, vítej tady u nás ve studiu. Dobrý večer. V první řadě budeme se bavit o mezinárodní situaci, protože o té české se bavíme se spoustou hostů. Ale kdo je povolenější o mezinárodní situaci než renomovaný politolog? O, děkuji. No. Takže prosím tebe. V první řadě teď je velice aktuální, nevyhlášená, ale opravdu horká válka Azerbajdžánu, muslimského Azerbajdžánu proti křesťanskému pravoslavné Arménii. Náhorní Karabach, tam to je neuralgický bod. Jak bys to hodnotil? Takhle, ono to není úplně válka, je to prostě velmi nepříjemná a nebezpečná přestřelka, ze které může vzniknout válka. Válka se dneska počítá v odborné literatuře 1000 mrtvých za rok, to tady snad nebude. Jiným slovy, bude to ozbrojený konflikt nižšího rázu, než je válka. Ale ty máš samozřejmě pravdu, že to je styčný bod, kde se setkávají civilizační okruhy. Arménie je mimochodem nejstarší křesťanská země, první stát, který přijal křesťanství jako státní doktrínu, ano, je právě Arménie, ještě před Římem. Naopak Azerbajdžán, to je turkistická země s islámským základem. Mimochodem Azarů žije víc v Iránu než Azerbajdžán. A iránský Azarové jsou nábožensky horlivější než ti odchovanci ze Sovětského svazu. Řekl bych, že to, ten konflikt Azerbajdžán Arménie je dědictví perestrojky. To napětí v této oblasti existovalo vždycky, to je dáno tím civilizačním rozdílem. Ty turkistické národy se táhnou od Turecka až napříč celou Sibiří, to znamená, oni jsou schopni se domluvit tou základní turečtinou, abych to řekl, a že existuje koncepce panturkismu, je samozřejmě také známé. To znamená nejen dědictví po osmanské říši, ale propojit všechny ty turkické národy. Ale, jak říkám, ruská říše tam už za cara zasahovala jako někdo, kdo ty konflikty zmírňoval. Soustředili se na trošinku jiné problémy. Tím nechci říct, že to bylo nějaká milosrdná říše, ale prostě ty konflikty se podařilo potlačit. Za Sovětského svazu to bylo přirozené, no a jak mi přišla perestrojka, každý si mu udělal, co chce, tak se nacionalisti, a to i na obou stranách samozřejmě, dostali do sebe a vyvrcholili to reálnou válku, kde se počítali mrtví na 10 000. A Náhorní Karabach, což je enkláva Azerbajdžánská Arménie, to je velmi nešťastné geografické řešení, historicky nesmyslné, protože když se podíváte na mapu, Arménie nedosáhne k moři. To znamená, nejjednodušším řešením by bylo výměna území. To znamená, kdyby se podařilo udělat nějaký koridor k moři, to znamená za část území Azerbajdžánu vyměnit Náhorní Karabach, tak myslím, že by to bylo pro obě země fantastické řešení. Jenže to si nedovolí dneska žádný z těch politiků pod tlakem nacionalismu a pod tlakem samozřejmě těch i nazvíme to civilizačně náboženských rozdílů. Dneska žádný politik netroufne prosadit. To znamená, řešením je jedině sklidnit situaci za pomoci nějakého zahraničního arbitra, což zpravidla v těchto případech bývá Rusko. Ono se tam už v podstatě ozvalo, Vladimír Putin oznámil, že by tam rád zajistil smír nějaký, ale jak jsi říkal o tom území, výměna území, podívej se, jenom jak od roku 99, jak dlouho trvalo, než se
Slovinsku podařilo na Chorvatsku získat aspoň 25 kilometrů mořského pobřeží. To je tragédie lidstva, je, že hranice se mění po většině právě díky válkám. Jo. To je obrovská zkušenost. Dobrovolné výměny území bývají opravdu jenom zřídka. Proto třeba rozdělení Československa, proti kterému já osobně jsem vždycky byl a do dneška mě mrzí, z geopolitického hlediska to pokládám za neštěstí, tak ti dva, co to rozdělili, Klaus a Mečár, by si zasloužili Nobelovu cenu míru, protože rozdělili... Jediný případ k rozdělení území bez války, bez mrtvých. Jak dopadla Jugoslávie. O Sovětském svazu se říká, že taky se rozešel. No ale teď se podívejte, Arménie, Azerbajdžán, Tadžikistán, Čečně, no to ani náhodou. Jedině to Československo. Navíc by mě zajímalo, ještě tam jsem se dočetl, že tam je velký vliv v Azerbajdžánu tureckého Erdogana, no to který tam dokonce posílá své odborné vojenské poradce, aby jim těm Gruzincům naučili, jak mají dělat útoky false flag a já nevím, tyhle ty věci. Azerbajdžán. Ale tak... Azerbajdžán, no. Takhle, Azerbajdžán je strašně zajímavá země. Jednak má velké průmyslové bohatství, ale ti z vás, kteří prožili perestrojku, tak si možná vzpomenou, že vlastně všechno jakoby začalo v Azerbajdžánu. Tam byl stranickým šéfem a předtím šéfem KGB Gajdar Alijev. Říká se, že byl rezidentem jednu dobu v Turecku, sovětským rezidentem. Gajdar Alijev. A on byl první, který kritizoval nepotismus, byrokracii v řízení Sovětského svazu. A když se stal šéfem komunistické strany Andropov, tak Gajdar Alijev se stal členem politběra komunistické strany. A bohužel, když Andropov zemřel, tak najednou tam byly dva kouti na jednom smetišti, to znamená Alijev versus Gorbačov. A nakonec to dopadlo tak, že Gajdar Alijev byl první z těch špičkových stranických představitelů, který vystoupil z komunistické strany. Dřív než Jelcin a tak dále. Na rozdíl od Jelcina Alijev byl opravdu jako principiální reformátor. Ten věřil, že se ten socialismus musí změnit a šel do toho ještě v dobách, kdy to bylo tak říkajíc trestné. Jo. I když jako bývalý šéf KGB jistě měl dohodu s azerbajdžánským šéf KGB, nějakou dohodu s Alijevem. Takže byl Azerbajdžánec. Azerbajdžánec. Říká se, že když padl návrh, aby byl šéfem strany po Andropovovi, tak někdo prohlásil, že už dalšího chlapíka z jihu si Sovětský svaz nemůže dovolit. Stalina. Zajímavé bylo, že tak po určitých peripetích se stal Gajdar Alijev šéfem Azerbajdžánu a když umíral, mě dostal těžký infarkt, co byl kouzelný, tak letadlo, ruské letadlo Ministerstva pro mimořádné záležitosti odvezlo na speciální kliniku do Turecka. A když se tam nedařilo vyhlevěči, tak ho letadlo ruské odvezlo do Spojených států, kde zemřel. To byla ukázka toho, jak se změnil svět. A teď je u moci syn Gajdara Alijeva, který má samozřejmě sovětské školy. Vzpomínám si, Putin byl jednou na návštěvě v Azerbajdžánu a byla tisková konference a Putinovi tam přinesl jakou krabici a že má dárek pro Alijeva. A teď z té krabice vytáhl vysvědčení ze školy KGB Gajdara Alijeva. A teď tam veřejně předával vysvědčení, tam bylo ekonomika Sovětského svazu za jedna. Tam četli to vysvědčení. Oba z toho měli evidentně Vánoce, no ale to byla ještě jiná generace. Vždycky to tam dopadlo, takže se chvíli prali, potom se to ubožilo. Bohužel, no.
musí do toho zasáhnout vždycky nějaký arbitr. V daném případě to bylo Rusko. Já myslím, že to zvednutí cvičení dneska, které nařídil Putin, těch 120 tisíc vojáků, že je to vzkaz i těmhle těm dvěma divochům. Protože to cvičení má kde? Má u nejhu, no. No. Vzkaz těmhle těm divochům plus Ukrajině, která zase se chystá na vojenské cvičení a zve si tam vojáky z NATO. Takže to, bohužel ten svět funguje takhle. Já pevně doufám, že se Arméni a Azerbajdžánci uklidní, že to bude jeden z těch nešťastných okamžiků jejich vzájemných vztahů. No, doufám, že se to podaří. Ale oni Azerbajdžánci stejně jako Turci Armeny nenávidí. Víme to přeci jenom tu reakci Recepa Erdogana na vyjádření Evropské unie, že v roce 1915, jak zemřelo 1,5 milionu Arménů, takže to byla genocida. A on se mohl zbláznit s tím, že vyhrožoval Evropě. A tam v tom Azerbajdžánu je to turkický národ, ale oni mají velké, velmi silné vazby na to Turecko a dokonce tam je velmi čilý příhraniční nebo přeshraniční styk i obyvatel. Takže nebudou tam rozmíšky právě vlivem Erdogana, který pořád a pořád rozmíchává válečné konflikty ve snaze získat území obdobné s Osmanské říši. Když se rozpadl Sovětský svaz, ukončil svoji existenci, protože právně je to takzvaně čisté, když Sovětský svaz ukončil svoji existenci, tak se Erdogan, Turecko pokoušelo svolat, byl sjezd turkistických národů. Dopadlo to tak, že ty jednotlivé postsovětské republiky se na to sjezdek domlouvali v ruštině, protože turecky nikdo pořádně neuměl, takže to bylo postupně odpískáno, ale doba se mění, nastupuje nová generace, ale řekl bych, že tohle to je vedlejší linie dnešních zájmů Erdogana. On podle mého názoru, ta Afrika je pro něj zajímavější. Když obojí, i ta Libie, i Azerbajdžán, to jsou ropné velmoci. Nebo povolené. Kaspický moře, Baku. Jasně, ale tam z toho moc neuhrajou, no, vlastně Turci. To spíš v té Libii, když se podíváte na mapu, tak ty dohody s tou takzvanou oficiální vládou v Libii o těch území morském šelfu a tak dále, tak to je napříč kousiček, napříč Středozemním mořem. Ono si to málo kdo uvědomuje, ale Turecko je k Libii velice blízko. Že? A my můžeme si stěžovat na Erdogana, že využívá příležitost, ale kdo to rozbil? Nebylo to Turecko, kdo rozbil Libii. No, to jsou všechno hrubé chyby Bruselu a Washingtonu. No, tady měla hlavní zásluhu na rozbití Libie Sarkozy, bohužel. Ano, ale Britové samozřejmě taky. Já nedávám to, ale první byl Sarkozy. Ano. Protože už který označoval Kaddáfího za přítele. A pak porazil Kudura Zadže. No, tak to je. Ale když jsi se zmínil toho v té Africe, ono to Turecko v podstatě už vede oficiální válku i nejenom v té Libii, ale i v té Sýrii. No tak, to je trošinku jiný problém. Takhle, první zase, ty hranice, které tam byly vytýčeny v 20. letech, tak to jsou hranice, které se dohodly po válce o dědictví osmanské, to už by se mohli takhle nazvat, a zase vinou hlavně Londýna a Paříže. Protože to rozdělení osmanské říše na ty nejrůznější protektoráty a vymezení hranic Turecka bez ohledu třeba na Kurdy, tak to je dohoda mezi Ankarou, Paříží a Londýnem. No. A že ta dohoda o hranicích je velmi špatná, to je nesporné. No, to je. A s tím dneska nic nenaděláme. No, Zmínil si Kurdy. Kurdové, to je nešťastný národ.
od toho, že jo, když máš národ, který má desítky milionů obyvatel. 60 milionů lidí. Obyvatel, tam na tom prostoru asi bude odhadem 40, no ale tak to už je nějaké číslo a má bohatou historii, to včetně státní historii. A když na něj takzvaně zapomenete při mírových dohodách, no tak se nikdo nemůže divit, že je tam hnutí, které usiluje o sebeurčení, vyjádřené ve státnosti. Jenže jsme zpátky u toho, co jsme si řekli. Hranice se zpravidla mění až po válce. No. Tak, a teď si Kurdové žádnou válku dovolit nemůžou. To je to, co já říkám, kudy chodím. Moralizování je krásná věc, ale když poženete teď Kurdy proti Turkům, tak Kurdové nutně prohrají. Ano. Jo? To znamená, teď je čas na kompromisy. Teď je čas na kompromisy, využít tu přítomnost Ruska, udělat dohody, které Kurdy chrání, to znamená maximální autonomie v Sýrii, maximální autonomie v Iráku, Kurdu samozřejmě, a počkat. Hnát se dneska na vodáky je prostě absurdní. Jak se do toho zamíchali teďka i Egypťani, protože já jsem četl, že egyptské, syrské a ruské letectvo zlikvidovali leteckou, nelegální leteckou základnu Erdogana na území Sýrie. Tak jak vidíš roli Egypta v tomhle konfliktu? Takhle, v tom, když se podíváte na tu oblast severní Afriky a Blízkého východu, tak tam hnutí velice silné muslimských bratrů. Ano, a ty muslimští bratři jsou relativně umírnění muslimští aktivisté, relativně umírnění. Erdogan je člověk, který k ním má ideově blízko. To znamená, současný režim egyptský, který svihl muslimské bratry, tak ten je přirozeně nepřátelský pro ně. A ta část, ta takzvaná oficiální vláda v Líbii, ta je pod kontrolou hnutí, který je muslimský bratři. To znamená, Haftara přirozeně v této situaci si podporuje, jo? A Erdogan podporuje ty svoje. Takže to, já vím, ale přitom Haftar byl legálně zvolen. Takhle. Když to ten, jak se jmenuje, Sisi nebo... Ne. Faráš, Šanáš. Takhle. Legálně zvolen v době občanské války, to je prostě, kdo je silnější, tak ten je silnější. Ten, pro co ho uznává Evropská unie, tak ten v podstatě nic neovládá, to je loutka. No samozřejmě, no, ale dokud se to nedokončí, ta občanská válka nějakým kompromisem nebo vítězstvím jedné strany, tak je zbytečný nad tím moralizovat a říkat, tenhle byl legálnější než tam ten Franta Vomáčka. Tak to tady víte, je naprosto jasné, Oskar, kdyby tam se nemontovali. Tak je to uzavřeno. Tak je to jasné, že jo? No tak oni ho podporují, tu takzvaně oficiální vládu, nejen Turci. No ne, ale Spojené státy, no, že jo? Tak Spojené státy, pokud vím, tak podporují obě strany v té chvíli. No tak ty tam prodávají zbraně obou stranám, no, samozřejmě, to je jejich zvykem. No. Ale teď Evropská unie, Evropská komise jednoznačně podporuje tu... Já myslím, že si hlavně neví vůbec rady. Jo. To, jak to tak na Bruselu bývá nejčastěji, tak oni něco jednoho říkají a něco jiného dělají a hlavně neumí se rozhodnout. Jo. Tu válku nemůžeš uzavřít jinak, než v podstatě vítězstvím jedné strany, bohužel dneska. Tam to tak je, tak je. A protože jsem někde četl, že podporu obyvatel v Libii má Haftar, a nikoliv takhle to nemůže říct, protože tam to je kmenová společnost, v podstatě kmenová, tak některé kmeny podporují tu, některé to. Ale Libie vždycky byla tak trošku slepenec, že? Jenom vladaři typu Kadáfího dokázali je udržet pohromadě a nalézt nějaké styčné body. Když do toho vstoupíš s tím válečným chaosem, jak to udělalo NATO, no tak ty kmenový nacionalismy se oživí najednou zjistíš, že máš tři Libie místo jedny. No. Ona si do toho taky chtěla zamontovat dcera Kadáfího. No, i synové jsou tam, že jo. Synové, no, ano. No, to je, já si myslím, že jméno Kadáfí je tam už odepsané.
Já si taky myslím. Ten Haftar se jeví jako nejnadějnější vítěz, ale znáte to, když je někdo v občanské válce nejnadějnější, tak se blíží jeho smrt. Viděli jsme to na vraždě generála Sulejmaního. Takže počkejme a tlačme na to, aby došlo k nějaké dohodě. Znova opakuju ty demokratické volby a la Irák nebo Afganistán, to je směšné divadlo, ale kompromis uvnitř těch politických elit jsou nutné. No. Ono to, Turecko má to rozehrané na více místech. Dneska jsem četl, že Turci vypouštějí z přístavu těžební lodě na Kypr, do kyperských vod, na těžbu dřevního plynu. To je ten pruh od Turecka do Libie. Oni nemají právo, že jo? A pouštějí se do toho? Co je ti to platný, že to nemají právo, když na to mají sílu? Mají na to sílu. Světové OSN, Evropská unie, nic. Tam máš severní Kypr, je takzvaně turecký stejně, takže můžeš říct, když už je tu, tak má i teritoriální vody a vysostnou ekonomickou zónu a šelf a už se můžeš hádat do nekonečna, kdo je v právu a kdo není. Když chybí dobrá vůle a ta chybí, když rozhoduje síla a ta nechybí, tak co s tím naděláš? Jenom, že ten Kypr, rozdělení Kypru není oficiální po celých těch letech. Já vím, že ne. Takže to je neustále... Je neoficiální, ale je. Je to tam, je to ale tam. Je to neoprávněný. No, je to samozřejmě. A světové společenství nic. Tak jako je neoprávněný, že nemají Kurdové vlastní stát. Ale mocenská rovnováha je dneska taková, že změna není možná jinak než dohodou. Nikdo ti kvůli severnímu Kypru nebude válčit. No jistě, ale tady je ještě, to nebude. Tady je ještě jedna druhá otázka, která je závažnější. Turci v podstatě válečně vyhrožují i státům Evropské unie. Máme tady OSN, memorandum o zákazu vyvážení jakýkoliv zbraní jakékoliv straně do Libie, a Turci si tam pod tanzanijskou vlajkou naložili loď zbraněma, byly tam dokonce i těžké zbraně, nějaký děla, a vypravili tam v rámci mandátu OSN, Rady bezpečnosti, se tam dostala francouzská fregata, která chtěla tu náskladinu zastavit a prohlídnout, v případě, že by tam byly zbraně otočit, jenomže tam by bylo většina fregat, snad se mluvilo o pěti fregatách tureckých, který okamžitě na ní zaměřili, na tu jednu francouzskou zaměřili svý radary a zbraňové systémy, no a Francouzi utekli. No a takhle funguje NATO. Posílat letadla do Estonska to umí, ale když mají vyřešit problém, jako je severní Kypr, anebo tady ten konflikt mezi Francouzi a Turky, tak Brusel mlčí. Mlčí, ale mlčí i na to. No, právě tím myslím, na to. Tady mám ještě navíc řeky. Jsou dva členské státy a míří na sebe zbraněma. A řekové, no tak, když se podíváš na strukturu vojenských rozpočtů v rámci zemí NATO, tak se evropských zemí nejvíc vydávají Řekové a Turci a nevydávají to proti Rusku. Vydávají to proti sobě. Jestli v něčem je NATO dobrý, tak vždycky jsem to řekl, že sklidnilo ten konflikt mezi Řeky a Turky. Při vší bídě mohlo to být horší. No. No ale ono to tam vypadá, že teď se to rozhoří, protože Řekové jsou odhodlaní si své území bránit. Území, ano, ale ono to tam nejde jenom o území. Turci chtějí sebrat i jejich obydlený řecký ostrovy, protože tam jsou na jejich moři, tam jsou ty zásoby toho. To je to nejmenší, ale když se podíváš na řecko-tureckou válku po první světové válce, tak Řekové byli vyhnáni z Malé Asie. Ano, byli vyhnáni. Po celou dobu existence Osmanské říše tam Řekové žili. Ano.
v těch starořeckých městech v Malé Asii a vyhnáni byli až republikánskou tureckou vládou. Teď jsem taky, mě zajímalo tvůj názor, určitě o to víš. No tak, to je blbá otázka, to je jasně, že to víš. Dočetl jsem se, že v podstatě ten známý puč proti Erdoganovi, takže ho spunktoval sám Erdogan a jeho lidi, kteří potřebovali se zbavit jakékoliv v podstatě demokratické opozice a všeho toho, co vybudoval Atatürk. No, tak to se mi nezdá. Ten puč byl masově zorganizovaný, to by takhle se nedalo udělat, aby se to neprovalilo informačně. Řekl bych, že to byla americká snaha vrátit Turecko do těch původních proamerických kolejí. Ale to všechno jsou otázky jenom úvah a dohod. Informace o tom nemáme. Podle všeho unikl smrti Erdogan jenom opravdu zásahem buď do boží vůle, nebo jiných zpravodajských služeb. No, tam si říkal, že ho tam uvedl ten ruský specnaz. No, ty ho podle všeho zachránili také, když se podíváte na chování ruské pravice, hlavně těch lidí, jako je Dugin a podobně, tak ty tehda obrovsky Erdoganovi fanděli. Že? Vkládali do něj velké naděje. Tam vždycky byly spory mezi proamerickou a proruskou orientací uvnitř té erdoganovské elity. Tam byly obviněny spousta generálů z pokusu o převrat prorusky, že, tak ty všichni skončili důstojníci ve vězení a ti byli propuštěni po tomhletom převratu. Takže tam zase prály frakce. Už jaký je podle tebe, Oskare, vztah Erdogana, potažmo Turecka a Ruské federace? Teď to vypadá, že táhne proti ruským zájmům, teda řekněme v té Sýrii, a na druhou stranu přednedávnem jim Putin nebo ruská strana na k velké, ale obrovské nevoli Spojených států prodala skvělý obranný systém S-400. Takhle, tohle jsou vlastně otázky dvě v různých vrstvách. Patří k obrovskému mistrovství ruské diplomacie, že ona vychází na středním východě, nebo na Blízkém východě, správně to střední je anglismus, na Blízkém východě v podstatě s každým. Vychází s Tureckem, ze Sýrii, s Izraelem, ze Saudskou Arábií, ale i s Iránem. Žádný jiný stát na světě nemá takhle výkonnou diplomaci jako Rusové na Blízkém východě. To platí obecně. Pokud jde o vztah s Tureckem, tak ty vztahy se podařilo výrazně vylepšit ve smyslu aktivistické roviny. To znamená, jsou tam společné činnosti. A to i v Sýrii. Turecké zájmy v Sýrii jsou složité. Protože ten režim je šiitský a Turci jsou suniti a samozřejmě na území Sýrie a zvláště při hranicích s Tureckem jsou turkistické skupiny nesyrské a sunitské. To znamená, ta enkláva, kterou tam teďkom jakoby hlídali Turci, tam utekli právě tihleti menšinoví suniti, turkistické charakteristiky, s turkistickou charakteristikou, a Turci nebo Erdogan neví, co s nima. To znamená, na zbytku té hraniční čáry jsou společné hlídky rusko-turecké a ty by podle mého názoru mohly zajistit ten kompromis pro Kurdy. To znamená hlavně velkou autonomii uvnitř Sýrie. Ale ty společné turecko-ruské hlídky, které brání tomu konfliktu Kurdové Turci, pomáhají ke tomu sklidnění. Co dneska potřebuje? Aby se ta situace v Sýrii natolik sklidnila, aby tam mohla začít ekonomická a sociální obnova. Tohle, když se podaří, tak nebude žádná migrace do Evropy.
Jenže co se děje? Nejenže házíme klacky pod nohy těm dohodám Rusko, Turecko, Irán, ale Západ jednoznačně odmítá ekonomicky pomoc při rekonstrukci Sýrie. A to už je potom jiné kafe, protože žvatlat o lidských právech umí každý, ale pomoc tam, kde je to zapotřebí, to už chce potom trošku jiné odhodlání. No a jak to tam, já tam teda nevidím konce zatím, jo? Jak to tam vidíš? Myslíš Sýrii? No tak tam to, ta enkláva na severu v západě, tak ta odumírá, což je samozřejmě velmi špatně a zbytek půjde pomalou rekonstrukcí. Mm-hmm. Protože ta vláda Damašku je dneska už pevná na tom osvobozeném území, tam žádné příliš velké nějaké vojenské protiakce nejsou. No, tu část tady přijde pravděpodobně. Ta celistvost asi nebude zachovaná. Tam se Turecko, ne? To se uvidíte první. To snahu. Ono to je takový nevděčný dědictví, víš, já myslím, že i ani Turkům se do toho moc nechce. No, tam je spousta běženců, že ty, kdyby se vrátili na území Sýrie, rozptýlili, jako původně byli, tak je ta pravděpodobnost, že jim sociálně zajistíš budoucnost, je mnohem vyšší. A teď nesmíš zapomenout, že i v samotném Turecku je odpor proti migrantům. Přirozený, protože to se bavíme o milionech lidí, kteří tam jsou. Který se musí živit. Je tam kriminalita, že kde tyhle ty doprovodné jevy k tomu. To znamená, tam v Turecku zase tak mnoho lidí není proto, aby se část Sýrie utrhla ve prospěch Turecka. Takže je to nesmírně komplikovaná, je průsečík spousty zájmu a zase všechno se dá vyřešit, když se vladaři zbaví nacionalismu, když přestanou být příliš závislí na domácích problémech, no a mají dobrou vůli. Ano, taky jeden čas tam prosazovala především demokratická administrativa Spojených států, vznik Kurdistánu. Kdyby to ulouplo, v podstatě to měli naplánovat, že to uloupne kus Iránu, kus Sýrie, kus Turecka, ale hlavně se tam jednalo o koridor kudy plynovodu. Tak tato teze nebo teorie o tom vzniku kurdského státu, tedy Kurdistánu nějakého, pravděpodobně padla, nebo to ještě ve hře je? No takhle, Kurdistán nikdy nemůže odemřít, dokud žijou Kurdové. Zná ta idea Kurdistánu existuje. Jako na mapě nakreslíš, to je druhá věc, protože z těch zemí, které si jmenoval, musíš k ním ještě přičíst Irák. Tam jsou nejdál, protože po té intervenci americké, ta irácká část, kde žijí Kurdové, tak ta se víceméně osamostatnila. Tam už nějak vojáci příliš iráčtí nemůžou, tam ty milice držejí hodně, ale je tam ropa, že? Takže to je další věc. Aha. Jak to říkal Donald Trump, já mám rád ropu. No, tohle to Američani budou podporovat. No, ale v téhle chvíli nic nenasvědčuje tomu, že by Kurdistán mohl vzniknout, ale ta idea neumírá. Navíc Kurdové, a to známe všichni, kdo se o to zajímáme, tak oni velmi často zaprvé lavírují. Oni nejdřív jsou proameričtí, potom, když je Američani využijou po svý účely, tak jsou zase protiameričtí. Navíc tam ty různé kmeny kurdské váčí mezi sebou. To je blízký východ. Je možné, aby se... Ta otázka zní takhle. Je vůbec možné, aby se Kurdové jako národ vůbec mohli sjednotit, aby se mohli integrovat? Ale takhle, všechny národy jsou vnitřně štěpené. Existují politické strany, které na to dohlížejí, aby nějaká velká jednota nebyla. A za Barzányho původního byli prosovětští, pak přišel pravicový Barzány, takže je to přirozeně štěpené, když to
když se podíváš na kurdskou stranu pracujících, která vede partizánský boj proti Turecku, tak to jsou v podstatě komunisti. Že? Takže který a Američani, když se podíváš do seznamu teroristických organizací, tak tuhle politickou stranu, no, tak tuhle vedou jako teroristickou, ovšem na území Sýrie s ní spolupracovali Američani. No, takže to je to takhle vnímají jako teroristy, to taky berou i k Turci, že jo, PKK? Ano. A navíc, podívej se, jak se to přenáší i sem do Evropy. Není to tak dlouho, určitě jsi to zase zaslechl, mě by zajímal tvůj názor, jak ve Vídni měli veliké problémy s tím, jak se tam mydlili mezi sebou Turci a Kurdové. Tak to v Německu taky, protože tam ta velká migrace do Německa byla, protože Německo v 50. letech chyběly pracovní síly, tak povolili tu migraci pracovních sil. A z Turecka šli jak Turci, tak Kurdové. Takže ty enklávy existují. Ta turecká měla, tam byla teroristická organizace fašistická Šedí vlci, tak ty řádili vždycky jako černá ruka. No a ty komunisti v PKK teď samozřejmě jsou organizovaní i v Německu. To celé Evropě v podstatě rozdělili. Ano. Když už vyzval ten jejich šéf, který ho unesli Turci, tak vyzval několikrát k zastavení boju, protože pochopil, že v téhle fázi se to nedá uhrát ozbrojeným bojem. Ale jednak zůstává dál ve vězení, takže mu to nepomohlo. A jednak ne všichni poslechli, protože tam omladina samozřejmě, když ty zbraně v ruce má, když je poměrně dobře organizovaná, tak si neuvědomuje, že ten poměr sil je obrovský v neprospěch momentálně Kurdu. A my teď se podíváme zase na Evropany. Tady v podstatě nejhorším elementem v Evropě, nejradikálnějším, nejnebezpečnějším, tak jsou ti muslimští už občané těch států Evropy, to znamená druhá, třetí generace. Oni se už, právě ty se bojovali v té Vídni, to už byla druhá, třetí generace. Oni jsou rodilí jako Rakušani, rodilí Němci, ale ty kořeny islámský tam jsou. Tohle je jedna z největších záhad konce 20. století a začátku 21. století. Ta západní společnost, západoevropská společnost se zhlídla v Americe jako ve vzoru. A jeden z těch naivních liberálních sloganů bylo multikulturalismus. A to znamená, my můžeme si dovolit vytvořit multikulturní Evropu, protože v Americe to funguje. Oni si neuvědomili, že to v Americe funguje jenom v určité vrstvě, jo, a v těch dalších vrstvách to, jak vidíme dneska, příliš nefunguje. A to znamená, když byla otevřena migrace z bývalých kolonií, Britské společenství národů, francouzská Afrika a německá migrace, tak původně se myslelo, že se ty kultury zžijou a že přijmou ty migranti kulturní vzory dominantní země, do které oni se přistěhovali. A musím říct, že i mě překvapilo, jak málo to funguje. To, co říkala Angela Merkelová v roce 2010, multikulturalismus selhal. A přesto je jsem zvala. To je pro mě další záhada. To je, ano, evidentně některé věci nerozhoduje sama. Že? Tak nedostatek pracovních sil, tak si firmy si řeknou, nebo monopoly si řeknou, tak nám něco dovez. Že? Takže přijďte maličtí všichni ke mně, jo, a pozvala migranty, aniž by vůbec tušila, co činí. Jo. Jakou vlnu zvedne. Já samozřejmě si taky myslím, že milion migrantů pro Evropskou unii, která má 500 milionů obyvatel, by neměl být problém strávení. Kdyby proto existovaly podmínky, a ty žádný neexistují. To znamená, přijde ti milion mladých kluků, přizvou si rodiny, že? Ty pro ně nemáš bydlení, to znamená, dáš je do ghet a už tu máš konflikt.
už tu máš konflikt. To, a pak tu máš ten problém té druhé, třetí generace, to je až, no protože oni žijou v getech, že? To znamená, tam ty odstředivé síly se vytvářejí přirozeně, nefunguje to. No to zase, funguje to v úzké vrstvě. A ty se můžeš dovolávat toho, že všechny ostatní vrstvy by se mohly přizpůsobit té první vrstvě, jenže ono to nevychází. Pak se ti vytváří institucionální rozdíly. Ono to na první pohled vypadá jenom jako nedostatek dobré vůle nebo nedostatek školství, ale ve skutečnosti v Americe je to nejvíc vidět. Jo. Ty rozdíly sociální se ti promítají do institucionálních, protože ten zdravotní systém ti na ty spodní vrsty už nedosáhne. Školský systém ti na ně nedosáhne. Že? To znamená, ty to už máš potom zabudovaný, to rozkastování společnosti. Do toho ti vstupují diskuze o genetice, kde říkají, že se ti mění národní genofond, jakmile tam máš víc než 10% cizinců. Já nechci říct, že to špatně nebo dobře, ale prostě se tohle mění. Že? A teď už potom nevíš, co s tím. Že? Tohleto sociální inženýrství, které zaváděli lidi jako Angela Merkelová tím masovým dovozem migrantů, to nemůže skončit dobře, protože ty společnosti při nejlepší vůli na to nejsou připraveny. To nemůžou strávit. Že? A já jsem samozřejmě jednoznačně proto pomáhat Africe, pomáhat Blízkému východu, ale sakra pomáhat jim doma, protože jinak se ti zbortí ta evropská společnost. A ono se bortí v podstatě. No, podívejme se. Ale to je logicky, to je prostě čistá matematika. Humanismus je ne v charitě, ale v sociálních změnách. Nemůžeš vnímat pomoc Africe jako charitativní činnost, tak si je sem pozvem a ty hodný černý děti budeme tady hýčkat. To prostě takhle nemůže fungovat. Ty musíš těm hodným černým dětem pomoct doma. Ne vyvážet tam nadbytky svých potravin, ale pomoct s rozvojem zemědělství. To je, nesmíš podporovat války v Líbii, v Sýrii, to co Západ dělá, to my si ten problém vyrábíme na několik úrovní. Že? Ano. Ale ono navíc tady, právě protože Evropa v minulosti nebyla multikulturní, myslím historicky, takže my jsme neměli s tím zkušenost. Na druhou stranu Spojené státy mají s tímhletím už více než 200 letou zkušenost. No, více než 200 let. To otrokářství se počítá od roku 1700, v podstatě jsou ty statistiky. No, ty statistiky, a ty statistiky jsou samozřejmě hrozný, protože když se podíváš na vývoz otroků do Ameriky, teď mám na mysli všechny Ameriky, na jižní i severní, tak se bavíme řádově o 10 milionech otroků, 9,5 až 12 milionů. Které byly vyvezeny z Afriky v době, kdy ta Afrika měla necelých 40 milionů obyvatel. Když pomineme, že řekněme těch 10-12% jich zemřelo při dopravě, tak tu máš populaci, obrovskou populaci, která byla násilím přivezená z jiného prostředí. Mimochodem, ale hlavně ten obchod probíhal tak, že muslimští vradaři prodávali bezvěrce bělorským otrokářům. Ano, to se tady dneska už neříká, že to byly většinou muslimští, arabští obchodníci, kteří prodávali ty otrokáře. Vladaři, černý muslimští vladaři. Takže ten vývoz byl samozřejmě strašný. Do Spojených států bylo vyvezeno, abych to nepopletl, kolem 360 tisíc černochů. No, předvečer občanských války jich tam bylo přibližně 12 milionů. Tak se tam namnožili? Samozřejmě, no a
to jejich postavení rozhodně bylo jiné než postavení Běluchů. Ta občanská válka je zbavila otrokářského statutu, ale nezajistila jim sociální práva. Nezajistila jim politická práva, takže pro řadu z nich bylo to nové postavení horší než... Ale to, samozřejmě postavení otroku je nepřijatelné v civilizovaném světě. O tom žádná, ale na druhou stranu od zhruba 60. let ve Spojených státech je zákonem zakázána segregace. No. Ale ono to v podstatě za, dneska máme 20, je 70 let, nebo 60 let, a ono to v podstatě nefunguje. Protože já jsem dostal mail od lidí, kteří žijí od 30 let v Americe, a oni říkali, tam to funguje jinak. Když my máme společné školy, černobílí, Hispánci, zkrátka multikulturní, ale jestliže tam ve třídě je třetina bílých studentů, třetina hispánských a dalších a třetina černých, tak skončí vyučovací hodina, je přestávka, třeba polední přestávka. Oni ty děti se nebaví dohromady, ale utvoří se tři skupinky. Tady se baví společně bílí, tady Hispánci, tady černí. Takhle ono to bude asi stát od státu, víš, protože a Spojené státy jsou krásné mimo jiné tím, že jsou strašně pestré. A to, co líčíš ty, to jsou ty nejhorší situace, ale budou i oblasti, kde to bude integrovanější. Ale když existuje to, co říkáš ty, tak to je problém, který se nepodařilo ani omylem odstranit. Za 60 let? Tak. No, a tak. Amerika je v tomhle tom kouzelná, když se podíváš, jakým způsobem oni dělali demokracii, když si vezmeš ty první znění ústavy, kdy běložský plantážník měl hlasy za své černé otroky ve volbách. Jo, to byly dílčí časy, třetinky. Oni to mají vůbec podivný. Oni tam nemají přímé volby v tom, že by to mají volitelé, který se nemusí řídit hlasy těch voličů v tom daném obvodu. No, nemusí, no. Ale to je mimochodem jenom tradice, to není norma. Jo. A ta tradice se dodržuje a je to absurdní. Je to absurdní. Ale tyhle právní principy, když dokázali spočítat, jaká část Černocha je jeden volební hlas. Nebo kolik Černochů složí jeden volební hlas, který přísluší jeho pánovi. To je opravdu vědecká záležitost. To se rušilo až potom po občanské válce. Další věc, která by mě zajímala, tam už to šílenství s tím BLM, teda Black Lives Matter, tak to už dochází do takových absurdit, že už by tam mělo se zasáhnout. Například prezident, který se hodně zasloužil o zrušení otroctví, Thomas Jefferson, tak je dneska schazovaná jeho socha, nazývaný rasista. Druhý, který měl, já teďka nevím, jestli byl dokonce Abraham Lincoln, měl jednoho otroka, který ho dostal darem, to jsem někde četl, a byl to spíš jeho kamarád, jeho přítel, tak oni už na něj píšou rasista. No, šlo to šílenství už tak daleko, že u nás i tady v Praze se napsalo na sochu Winstona Churchilla, že byl rasista. Takhle, v každé zemi se najde jednotlivec, který představuje extrémní názory. U nás taky nemůže říct, že jsou špatný, protože tu máme nějakého starostu na Praze 6, který mu vadí koňová socha, nebo tamhle jiného, který by zastavil sochy vlasovců. To není výpověď o národu. Věšel Lavrova? No, to není výpověď o českém národu. Takže tyhle ty extrémy, které jsou ve Spojených státech, také jsou podle mého názoru okrajové. Ty manifestace, že černocký život má cenu, tak oni jsou v principu správné. Protože nesmí zapomenout, že oni, toto heslo vzniklo v podstatě ve formule také černý život má. Taky černý život. Ale to tam nebylo. Dneska už to tam není. Dneska už to tam neslyšíme. Za začátku to tam bylo slyšet, jo? Protože šlo o jeden černocký život. A ta hnutí se přirozeně mění. A mění se do značné míry tlakem médií. A když se podíváš, tady toho těch médií amerických moc nevidíš, ale stačí se dívat na CNN, tak oni to ty média pěstují, protože nemají rádi Trumpa.
No, a řekl bych, že to dokonce účelově stupňují a přetahují a držej tomu ale hladinu. To znamená, třeba když dojde ke střelbě, tak ty informace nejsou. Jo? Protože to už by bylo nekontrolovat. Když střelbě mezi černými, a ne, nebo do manifestace. Nebo ano, ale nejen, ale do manifestace a tak dále, tak to už potom ty média sklidňují situaci. Protože takhle to oni nepotřebují. Oni potřebují vyhrát volby. No, tohle, já jsem poslední, kdo by hlásal spiklenecký teorie a konspirační teorie jsou mi protivný, ale na těch médiích to je vidět. Tam je hladina, kam tu informaci pustí a dál už neinformuje. To znamená, ten plamen se udržuje jenom na určitý úrovni. Že by se rozpadly Spojené státy, podle mého názoru ani náhodou nehrozí v téhle souvislosti, protože armáda a zpravodajské služby zůstávají jednotný. Ano. Samozřejmě se generálové ohradili proti tomu, že to šéfa sboru náčelníků štábu zatáhl Trump před ten kostel, kde mával Biblii. A musím za sebe říct, že ať je Trump jaký chce, tak voják tohle nemá komentovat. Voják má brát vinu svého vrchního velitele na sebe. To, co udělal ten šéf sboru náčelníků štábu, to bylo podle mého názoru v rozporu s vojenskou ctí. I když souhlasím s tím, že ho tam zatáhl a tak dále, neměl se Trublin tam nechat zatáhnout. A už vůbec ne, veřejně se distantoval od svého prezidenta. Ale když jste se dívali ty první dny na manifestace kolem Bílého domu, předtím, než Trump řekl, že bude uvažovat o použití armády, tak ten policejní okruh kolem Bílého domu, to nebyla policie v tom pravém slova smyslu, to byla military police, to byla vojenská policie. To znamená, ta armáda už tam v téhle podobě byla. Jo. Což ale viděli i ty média, i ty manifestanti, takže taky se od Bílého domu hezky stáhli. Takže podle mého názoru ten hněv tam u té omladiny je přirozený, to znamená, dostali se do fáze emocí, ale je to celkově to pod kontrolou a řízený. Je to řízený, je to všechno, jenom aby nebyl... Kdyby příliš... No takhle, kdyby to mělo být pořádné politické hnutí, tak musíš mít program, hesla, symboly, vůdce. Jakmile by se objevil vůdce, skončili by jak černí panteři. Ano, na hraně. Nebo za hranou. No, to hlavně mrtví. Ano, tady ale oni tam jsou různý takový výkřiky, no, že jo, ta jedna feministická, lesbická, černá aktivistka tam prohlašovala, když se jí zeptali, jaký vlastně má cíl Black Lives Matter? Zničit bílou rasu. No, já jsem taky ten rozhovor četl a dnes se vůbec nechce věřit, že to je možný. Jo. Aby někdo prohlásil, že byl marxisticky vycvičen, to bych chtěl vědět, co tím myslí. No, protože ti z nás, kteří absolvovali VUML, tak vědí, že z 90% to byla nuda. A jestli má na mysli, že byla cvičena k nějaké barevné revoluci, tak to s marxismem nemá vůbec nic společného. Tohle ty takzvaný neomarxisti, kteří v životě neslyšeli o třídním boji, neslyšeli o základně a na stavbě, o dialektice, o negaci, tak tyhle ty takzvaný neomarxisti, to je jenom nálepka, kterou používají bezradní liberálové na označení něčeho, čemu nerozumí. No tak oni v podstatě nevědí ani sami, čím jsou, oni chtějí chaos. Protože tam v té Americe je těmi médií a těmi, ale já bych řekl, že to je řízený těmi politickými stranami, hlavně tou demokratickou stranou. Tahle fáze, jo. Všechno pro to, aby Trump nebyl zvolen. Jak to on to dělá taky hodně sám, bohužel. No, takže to způsob, jakým řídí boj proti koronaviru, tak to je sebevražda politická. No. Jaký by si řekl, protože ono se to nezdá, ale máme tady, dneska máme 17. července, za chvilku tady budou americké volby, podle našich médií si Trump nevede dobře, podle zpráv ze Spojených států zase, že si vede dobře, teda těch lidí, co tam žijí, tak jak si myslíš, že to dopadne? Myslíš si, že je schopen obhájit mandát, nebo že bude tam ten dementní Biden, který bude poslouchat přesně?
Takhle, když se bavíme o výsledku voleb, tak máme dvě možnosti. Bavit se o intuici, která je spojená s naším přáním, a nebo si hrát, já tomu říkám, měkkými daty, které dodávají průzkumy veřejného mínění, volební preferenci. Když se budeme bavit o volebních preferencích, které dodávají, řekněme, 10 agentur, které se tím živí ve Spojených státech, tak v podstatě všechny říkají, že Trump už prohrál. Hmm. Tam je to jednoznačný. Pokud jde o intuici, no tak co máš k dispozici? Máš tu nějaké vzpomínky na minulost, třeba ty poslední volby vyhrál Trump díky právě tomu podivnému systému elektorů, protože víc hlasů získala Hillary. Pak tu máme, říkal se tomu říjnový efekt, to byly volby druhé volby Nixona a v říjnu, ta pár dní před listopadovými volbami, prohlásil Kissinger, že mír ve Vietnamu je na rozsah. Jo? Což mimochodem vůbec nebyla pravda, ale lidi tím pádem hlasovali pro Nixona, protože si přáli konec války a sliboval jim to Nixon. Pak teprve začalo bombardování. To jsou to bombardování masové. Ano, je iPhone, hrází a tak dále. Použití Agent Orange. No, takže když by chtěl někdo ve štábu Trumpa ohnout ty průzkumy veřejného mínění v jeho prospěch, to znamená získat na svou stranu váhavé voliče a fluktující voliče, který poskakují z jedné strany na druhou a který rozhodují v těch rozštěpených zemích o výsledku voleb, tak musí přijít s tím nějakým říjnovým překvapením a to pozor, to může být cokoliv. Jo? Protože ekonomikou asi kvůli koronaviru nehne, tak mu zbývá v podstatě zahraniční politika. A tam bych byl velmi opatrný, protože americkým médiím se podařilo vytvořit jednotný názor na Rusko a na Čínu. No, to znamená fandí tomu protičínskému hlavně jak demokrati, tak republikáni. Máš dvě letadlové lodě, Nimitz a Reagan teď vpluli do Jihočínského moře. Každá ta letadová loď, to je operační uskupení Task Force, který doprovází ponorky, bitevní a dále. Takže dvě letadlové lodě dohromady vytvářejí jedno uskupení, které je největší v lidských dějinách, námořní. A tohle, když se dostává do pohybu v Jihočínském moři, tak tam stačí málo, aby z toho bylo, když ne velká válka, tak obrovské divadlo předvolební. Což ale dobře Číňani vědí, takže budu se tomu snažit, doufám, vyhnout. Takže to říjnové překvapení by nějaký zlom mohlo přinést. Ale jak říkám, ty ta mětká data, pokud jde o výzkumy, ty jsou dneska jednoznačně proti Trumpu. Já vím, do jaké míry jsou proto, cinknutý. Proto jsou to měkká data. Nemůžeš cinknout 10 výzkumů. Jo. Navíc platí, že ty americké jsou přesnější než české. My to máme na to náš náhled, kde nikdo neřekne pořádně, budu volit Okamuru. To neřeknou lidi. No právě, tady všude předvolení. Ale takhle se američani nechovají. Tam má, že těsně nad 5 a pak jsou volby a on dostane 11. To je chování Čechů. O Slováku, ale Američani ne. Američani ne. No takhle, zase... Já bych se přiznal, Oskare, tak já bych si tam přál Trumpa, protože mu věřím v tom, že řekl, že pokud bude on v Bílém domě, nebude žádná velká válka. To doufám, ale teď otázka, jestli to zvládne, že on, tu situaci. Ale když by tam taky se politologové svýho ražení, říkají ostatní, že kdyby tam byla bývala Clintonová, tak už tady válka s Ruskou federací byla. A já si myslím, že to tak horký nebude, protože... Ale říkalo se to. Říkalo se to, ale ona je reprezentantka, nebo Biden taky, to, čemu se říká globalistický přístup. Aha. A ty globalisti potřebují především kšeft. To není postavený na... Jenomže on je ovládá Deep State. No,
Ale ten taky potřebuje. Z čeho žije Deep State? No, válka je vždycky kšeft. No, ale strašně... Spojené státy získaly přeci velké bohatství na první i druhé světové válce. Takhle, bavíme se o kapitalismu. Tam samozřejmě vojensko-průmyslový komplex je oblast podnikání, která je nesmírně nebezpečná. Necháme si to po přestávce, jo? Ale já to dořeknu, v kapitalismu existují i jiné podnikatelské skupiny, které žádlivě střeží to, aby nezbohatl příliš vojensko-průmyslový komplex. A k tomu, průmyslovému komplexu se ještě vrátíme, to je velice zajímavý. Vážení přátelé, my si dáme teď s panem profesorem Oskarávku. Vy se tím můžete psát SMSky po 409 i panu profesorovi volat. No a my si tam pustíme zatím vám, pustíme nějakou písničku. A já se omlouvám, Oskar, já jsem ti tady nedal ani pití, takže no, promiň, jdeme na kafe. Jdeme na kafe. Tak je po přestávce a my už jsme znova ve studiu. Oskare, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak mě by zajímalo, a to velmi, tvůj názor na tom, kdo vydělává na válce. Protože já jsem tady měl před, jestli 3-4 lety, no, nevím, pořad o tom, a našel jsem si to teda velice pracně na internetu, které firmy vydělali nejvíc peněz na první i na druhé světové válce. A většinou to byly americké firmy. Byly tady i evropské firmy, například Siemens, že jo, a tyhle, ale americké firmy většinou vydělali. A tak jsem si vždycky říkal, a navíc jsem četl články o tom, že se špatná ekonomická situace vždycky řeší válkou, protože válka je kšeft. Tak jak si mám vysvětlovat to, že vojensko-průmyslový komplex Spojených států, který by vydělal na válce, takže je zase bržděn někým jiným. Jak to vysvětlit? Tak ty firmy vojensko-průmyslového komplexu, tak to nejsou všechny firmy. Že? Navíc, já nevím, třeba, když se mluvilo o intervenci do Iráku, tak celá řada firm ropného průmyslu byla proti, protože měli pocit, že ten jejich kšeft na Blízkém východě bude ohrožený, což mimochodem je také pravda. Takže vždycky máš ty zájmy komplikované. Ale jsou samozřejmě firmy vojensko-průmyslového komplexu, které na tom bezprostředně vydělávají. Ale každá válka, ne, že je zločin, to je ani tak moc netrápí, ale každá válka je i riziko samozřejmě. Překročíš Rubikon a zničíš velkou říši a ono to může být ta tvoje vlastní. Takže nejlepší jsou takové války, které se dělají v jiných zemi a rukama jiných. To znamená ne válka s Ruskem, ne válka s Čínou, ale válka, do které se zatáhne Rusko, zatáhne Čína, ale kde my budeme tak trošku na straně. A tohle samozřejmě obecně známá pravda, ale jak víme z korejské války, z vietnamské války, z Iráku, a z Libie, tak Američani to nevždy zvládnou a vlítnou tam po hlavě sami. V přesvědčení, že jejich technologická převaha jim přinese automatické vítězství. Ale znova podívej se na krásnou firmu Boeing. Tu známe úplně všichni. Američani teď říkají, nemůžeme pustit k nám Huawei, protože na některých těch jejich zakázkách se podílí armáda. No tak Boeing, 1/3 firmy, dělá pro armádu. Dělá bojová letadla, dělá rakety, že, a tak dále. To znamená, my bychom taky s Boeingem neměli obchodovat. A vtip je v tom, že Boeing vydělává na obojím, na civilní i vojenském, a stát mu zálohuje výzkum, který on potom používá i v civilní výrobě. A přímou válku si samozřejmě nepřeje, protože on potřebuje prodávat Boeingy do Číny. Potřebuje prodávat Boeingy do Ruska. No ale potřebuje samozřejmě, aby někteří spojeničtí troubové kupovali jejich letadla, zvláště ty starší, protože problém vojensko-průmyslového komplexu je v tom, že má-li ta firma fungovat dlouhodobě, tak musí se ten materiál spotřebovat. No. A jak spotřebuješ zbraně? Buď je prodáš, anebo použiješ, vystřílíš. No. Tak se používají.
No, vem si střeli s plochou dráhou letu. Jedna stojí řádově tomu necelých milion dolarů. Ty jich máš plný sklady. Prodat to v podstatě nemůžeš, protože by to mohl někdo použít proti tobě. Tak když chceš pokračovat ve výrobě, zvlášť když výzkum ti dodává stále dokonalejší zbraně, no, tak musíš tam ty pokud možno použít. Buď je rozebereš a zahodíš, anebo, nebo je někde vystřílíš. A, takže najednou najdeš biorytmus válek, ve kterých jsou střelec plochou dráhou letu používaný, protože potřebuješ vyprázdnit sklady. Ale... Vím si tu poslední izraelsko-libyjskou válku. To byla nejhloupější izraelská válka, kterou Izrael ani nevyhrál. V čem je problém? Američané mají odhlasovanou vojenskou podporu Izraeli. A ta vojenská podpora je vyjádřena v penězích, ale ty peníze oni nedostávají. Oni dostávají zbraně. A když má Izrael plné sklady, tak ty zbraně nepotřebuje. Na co potom je ti odsouhlasené spousta milionů? Musíš to vyprázdnit. Tohle je obrovské nebezpečí vojenského průmyslového komplexu. A ta válka sama o sobě i pro Američany je velké riziko, no ale menší samozřejmě pro tu elitu, než pro to vojáka, který narukuje a někde. A ona ta dneska, ta válka už se, takhle fakt je ten, to jsem se taky někdy dočet, že od konce druhé světové války nebyl ani jeden jediný rok, aby nebyla válka nějaká lokální. A ve většině těch válek jsou zamontovány právě Spojené státy. Já jsem tady dělal pořad, byly to asi tři pořady, kde jsem vyjmenoval, jmenovalo se to 200 let americké vojenské agrese, kde jsem vyjmenoval veškeré ty, ale opravdu veškeré ty vojenské zásahy za 200 let, včetně komentářů a popisů. A takže ano, tenhle ten pořad dával zapravdu tobě, že ten vojensko-průmyslový komplex potřebuje vyprazdňovat ty sklady. Ale, zeptám se jinak, za prvé Izrael nepatří mezi oficiální jaderné velmoci a přesto má díky Spojeným státům jaderné zbraně. Jak je to možné? Nevím, jestli díky Spojeným státům, protože Izrael sám se chová arrogantně vůči Spojeným státům jako strategii, americké strategii, ale podle dostupných údajů ty jaderné zbraně má. Oni, Izraelci sami, to nikdy nepotvrdili ani nevyvrátili. To množství jaderných náloží se u nich odvozuje od kapacity jaderných reaktorů. Ty jaderné zbraně podle všeho má. A jak je to možné? No, nepodepsal úmluvu o kontrole jaderného zbrojení a tváří se, že se ho to, netýká. Máme několik neoficiálních jaderných mocností. Máme Severní Koreu, máme Indii, máme Pakistán. Ale ti už jsou zařazený do té sedmičky, ne? Ne, nejsou. Ne, oficiální jaderné mocnosti jsou ty, které podepsali, které měly jaderné zbraně v okamžiku podpisu smlouvy o nešíření jaderných zbraní. Ano. A jsou to jenom stálí členové Rady bezpečnosti. Těch pět států. A všechno ostatní jsou takzvané neoficiální jaderné mocnosti. Tam patří Indie, Pakistán. Ale patřila tam podle všeho Jihoafrická republika, která zlikvidovala. Patřila tam Ukrajina, Kazachstán. Ty přenesly do sovětské země, kde to tam měli. To bylo dislokováno. Takže Izrael samozřejmě podle všeho ty jaderné nálože má. Chová se i podle toho, že je má takhle. Izrael tím kompenzuje z vojenského hlediska fakt, že ty arabské země kolem jsou mnohem početnější a měly by být schopni časem postavit moderní armádu. Na jaderné mocnosti se nepůsobí. Když měla Sýrie chemické zbraně, které byly tak říkajíc odpovědí na tu izraelskou jadernou zbraň, tak to všem na západě vadilo. Takže Sýrie nakonec ty chemické zbraně zlikvidovalo, Izraelu ale jaderné zbraně
zbraně zůstaly. Tak jdeme se podívat na otázky. Znova říkám, vážení přátelé, můžete telefonovat, protože telefon je zapnutý, 731 720 756. A já se podívám na otázku první, která tady došla. Dobrý večer, pánové. Jaký má pan Krejčí názor na nedávno zesnulého Miloše Jakeše? Má na něho nějakou osobní vzpomínku? Děkuji, Adam Krupa ze Severní Moravy. Ale teď máme telefon, tak se k tomu vrátíme. Dobře. Já vemu telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer. Můžeme hovořit. Kostka Vladimír. Kostka Vladimír, Praha. Dobrý večer. Dobrý večer. Já mám takovou otázku koncepční a sociologickou. No. Bude to hodně teoretické. Hodně se mi líbil ten první část pořadu, jak jste mluvili o americké společnosti a vybavili se mi sociologická léta, když si hodně teoretiků klade otázku, co drží americký národ pohromadě. Je to dost složitá věc, je to hodně národů, hodně etnik. A jeden z těch teoretiků byl v 60. letech Robert Belar, který definoval takzvané občanské náboženství, civil religion. A říkal, že americké rituály veřejného života jakoby připomínají náboženské rituály, mají určitý, řekněme až eschatologický, náboženský přesah. A díky tomu prostě spojují celou tu směsici národů a ras. Je to teorie. Ale svým způsobem, já jsem žil ve Spojených státech skoro rok, v Alabamě, skoro okolností. A je fakt, že když jste mluvili o soužití různých etnik, tak v Alabamě ku podivu v Birminghamu, v druhém největším městě Alabamy, tak ve střední škole, kde, kam já jsem chodil, tak tam se normálně kamarádili všechny etnika jako dohromady. Tam nebyla taková segregace. Jo? Paradoxně je to Dixieland, jo? Je to jich. A teď už otázka pro vás. Pro vás oba. Jako zkušené prostě pardály, kteří už mají co za sebou. Omlouvám se za tu žovialnost. Myslíte si, že prvky něčeho, co bychom naznali občanské náboženství, existuje i v Evropě? Existuje nějaký společný etos tohohle kontinentu, který by dokázal, teď nemyslím Evropskou unii jenom, jo, třeba ten kontinent nějak sjednocovat právě tou svojí společnou myšlenkou a právě díky tomu překročit všechny ty národy a etnika, kteří v Evropě žijí. A nebo je to nemožné, protože ten kontinent má svoji historii, má svoje kořeny a nedá se takovýmhle způsobem spojit uměle, jako v tom konceptu toho Beláha a jeho civil religion. Dobře. Tak já začnu dobře. Dobře. Takhle. Ne. Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou. Tahle ta otázka vlastně se sformulovala už v 19. století, když se objevily ty národnosti, to znamená panslovanství, panarabismus, pangermánství. A všimněte si, že ty supraetnika, jako je panslované nebo panarabové, existují, ale na téhle úrovni nemají tu integrační sílu, jakou mají na úrovni etnických národů. Nevím, jestli jsem řekl srozumitelně, ale když se vezmete vztah Poláků a Rusů, ale i řekněme Egypťanů a Syřanů, v rámci panarabské jednoty by to mohlo být jeden stát. Ale ta státní integrace probíhá na národní úrovni. Řečeno jinak, ta představa o tom, že sjednotíme Evropu na úroveň jednoho státu a integrující myšlenkou bude panevropství, ta se mi jeví nereálna. Protože ta integrační síla toho pan, i když v zásadě existuje, protože existuje jednotná historická tradice, je to jeden poměrně malý terén, že? Tak proč to nesjednotit? Ale ta integrační síla toho panevropství je malá, ta integrační síla národní je podstatně větší. A to je problém Spojených států, protože tam neexistuje etnická národnost. Tam je to, co vy jste nazval náboženstvím, tam to je politický národ. My jsme sjednocení ústavou. Ano? Přísáháme na ústavu, a protože tomu věříme, tak jsme jednotní. Ve skutečnosti ale tam je anglosaská vrstva, která určuje podobu politické kultury. My tam máme zvlášť, já nevím, Chinatowny, máme tam italské čtvrti, ale ty nedávají Spojeným státům tu politickou kulturu integrující. Ta je anglosaská. A tady je velký problém.
I já jsem několikrát napsal, že vlastně ta americká revoluce je první antikoloniální revolucí. Ona je, ale zároveň není. Protože to nebyla revoluce domorodého obyvatelstva, ale bylo to povstání kolonizátorů proti metropoli. Hmm. Ano? A ta mentalita kolonizátora, toho, kdo jde na západ, v jedné ruce má sekru, aby vysekával stromy, a druhé pušku, aby odháněl indiány, když to řeknu velice jemně. Ta mentalita kolonizátora v té anglosaské vrstvě zůstala. To je, on se vždycky říká, že Američani to jsou milovníci svobody, protože připlula loď a na ní nasložili přísahu, že se budou chovat demokraticky. Ano, chovají se demokraticky uvnitř té své náboženské sekty. Protože ta skupina, která připlula na planetu, tak to byli utečenci z Evropy, kde se jim nelíbilo osvícenství. Ano, to byly religiozní. To byly, ano. A málo kde si člověk vzpomene, že ta základ populace se vytvářel mimo jiné tím, že nadbytek obyvatelstva, kriminální živly, sociálně deprivované se za trest vyvážely. Vyvážely se napřed do Spojených států, pardon, na území Ameriky, na 13 kolonií, a když tam skončila revoluce, tak to tam Britové nemohli vyvážet a začali zalidňovat Austrálii. Jo? To znamená, ta mentalita té anglosaské vrstvy, která dala Spojeným státům toho ducha, jo? Tak ten prvek kolonizátora tam je. To znamená, vlastnictví je svaté, ale je to, co já jsem si utrhl a jsem schopný to uhájit silou. No, to je vlastnictví, to je podstata vlastnictví. Nám to dneska trošku připadá samozřejmě, protože takhle vzniklo vlastnictví po 17. listopadu i u nás. Ale to není evropské pojetí vlastnictví, dnešní, moderní. To je kolonizátorské pojetí. Takže kus pravdy na tom je, že ta Amerika má religiózně pojatou národnostní ideu. Není to etnicky pojatá národnostní idea. A pravdou je také, že se mi nechce věřit, že lze sjednotit Evropu na principu panevropství. Já bych tomu ještě dodal, že oni tady byli snahy kdysi v historii sjednocovat Evropu na bázi křesťanství. Protože všechny tedy evropské národy kdysi, tak když byly potom christianizované, tak vyznávali, řekl bych, stejnou víru, ale ta národnostní rozdílnost tomu bránila. Ne je národnostní, protože najednou zjistí, že jsou náboženské sekty a musíš si s nimi jak vypořádat. To za prvé, ale i tak, že třeba vem si, na jedné straně byli němečtí rytíři, to byli bigotní křesťané, na druhé straně byli východní křesťané, že jo, kteří už byli pokřesťanstvení, myslím třeba po Baské republiky a tam byli pokřesťanstvené, ale přesto tam ta dobyvačnost byla, takže i na tom náboženském křesťanském principu to sjednocení nefungovalo ani nikdy v historii a nefunguje to ani teď. Protože správně si řekl, podívej se, jak je tam tisíc let stará rivalita nebo nenávist Poláků k Rusům, Ukrajinců k Rusům. Ale ono to má obecnější základ, víš, my máme tendenci říkat, jednotíme se na základě evropských hodnot. A co jsou evropské hodnoty? Samozřejmě, když si řekneme, že je to osvícenství, antika a tak dále, tak nám to připadá nesmírně kulturní. Ale copak fašismus nepatří k evropské historii? Copak evropské historii nepatří k upalování čarodějnic? No to taky patří, to je integrální součást. A antika je samozřejmě nádherná věc, ale jenom když čtete knížky, ono to potom taky, když se podíváte na zdůvodnění otroctví, které uznávali i stoikové, největší humanisti, tak prosím nás, ty evropské hodnoty jsou stejně rozporuplná kategorie jako ten americký nacionalismus. Je to stejný, ano. Navíc ta nádherná opěvovaná antika, které na základě toho v podstatě vznikla renesance, tak opěvování a vracení se k těm antickým vzorům, tak se to jednalo o, řekl bych, duchovní stránku, ale v té praktické stránce
tam nebylo nic, protože když já teďka dělám například ty starověké bitvy, tak tam, co se dělalo, teď jsem, zrovna dneska jsem dělal, jak Gaius Julius Caesar v podstatě vyhladil zbouřený galský kmen Eburonů. On ho vyhladil. No, samozřejmě to. Ale... Se podívej, jak skončilo Kartágo, že tam posolili půdu, aby se ani nemohla růst tam tráva. Ano. Takže já nevím, tyhle ty sjednocující prvky na bázi náboženství, tak by byly velice, řekl bych, příjemné, dobré, aby se to mohlo spojovat, ale ty národnostní rozdíly, tak to vidím, skoro já, ty národnostní rozdíly tomu brání. Takhle, zase opatrně. Něco jiné je rozdíl, něco jiné je konflikt. Ty musíš respektovat ty národnostní rozdíly a nemusíš toho dovozovat, že ty národy musí stát proti sobě. To už potom obstarávají politické elity. Vůbec nemusí proti Rusové a proti Poláci proti sobě nějak brojit. To už obstarávají politické elity. Ale že tu jsou mezi nimi rozdíly, samozřejmě, a svým způsobem je to i hezky, že ty rozdíly jsou. A nikde není řečeno, že musí být v konfliktu. To znamená, že ten sjednocující prvek, o kterém pan Kostka mluvil, tak nefunguje ani ve Spojených státech, ani v Evropě, ale ani nikde ve světě. Jasně. Jo, to ne, to jenom tady. Co mi tam zase něco to... Takže jdeme na otázku původní, kterou jsem četl. Dobrý večer, pánové. Jaký má pan Krejčí názor na nedávno zesnulého Miloše Jakeše? Má na něho nějakou osobní vzpomínku? Děkuji, Adam Krupa ze Severní Moravy. Tak já jsem Miloše Jakeše poznal až po listopadu, asi 10 let po listopadu, byl jsem za ním několikrát. Probírali jsme, jak to prasklo, proč to prasklo a čím mě překvapil. Já jsem samozřejmě ten jeho nešťastný projev také znal. Přinesl jsem ho Adamcovi, premiérovi. On se mě ptal, jestli jsem ho poslouchal. A jsem říkal, že ne, že by to potřebovalo láhev. Tak mi poručil dvě láhve. Dvě láhve červený jsme odnesli domů. Tam jsem si to poslech. Ráno jsem to předával Adamcovi zpátky. Říkám, je to hrozný. On si to vzal a druhý den třetí den mi to tím pádem vracel. A říkal, poslouchal jsem to s manželkou, to je konec. Ta věta opravdu takhle zněla, to je konec. To znamená, tohle jsem také v sobě měl, když jsem za ním šel a musím říct, že mě překvapil fantastickou pamětí. On si pamatoval každého okresního tajemníka, každého ředitele fabriky nebo závodního, absolutní přehled. Vyjadřovací schopnosti, špatné strategické myšlení, zcela ne na úrovni potřebné pro tu dobu, to o tom nepochybuju. Ale co se mi na něm líbilo, je konzistentnost, svým způsobem statečnost, to, že se na nikoho nevymlouval. Jo. Samozřejmě bezradnost při té analýze i zpětné, ale charakter tam byl. Jo. A znova opakuju, on byl to Baťovec, že ty Baťa si vybíral ty nejlepší. Vyrůstal podle všeho v rodině, kde ta četba literatury byla slabší, to znamená, ty jeho vyjadřující schopnosti byly takové, jaké jsou, ale charakter jednoznačně. Jinak já jsem se dočetl, že on potom byl právě těmi Baťovými nebo Baťovskými úředníky doporučen po tom vyučení na tu Baťovskou střední elektrotechnickou školu a že patřil k jedním z nejlepších studentů. A dokonce bylo vidět vysvědčení s samými jedničkami, takže jak se říkalo, že to byl hlupák, já to říkal taky, tak on asi hlupákem nebyl. Bohužel a už jsme zažili teď horší projev, než byl. Ale ta vyjadřovací schopnost tam zřejmě nebyla. Ne, ale ani to analytické schopnosti a strategické schopnosti na úrovni potřebné v roce 89 tam nebyly. Každopádně ale si ho vážím z jednoho důvodu. On nikdy neuhnul, stejně jako Švorcová. Nepřevlíkal kabát. Můžeš s ním nesouhlasit, jo, může tě to mrzet, že tam byl v té době, kdy tam byl, ale jako osobnost...
byl svým způsobem čistý. No. Takže jdeme na další otázku. Vážení pánové, zdravím vás srdečně. Myslím ale, že vše je rozhodnuto, jako vždy. Když byla první i druhá světová válka, kdo je vyvolal, komu to sloužilo? Opakuje se to opět? Děkuji, Eva Svobodová. Tak kdo je vyvolal první a druhou světovou válku, komu to sloužilo? A jestli se to opakuje, samozřejmě. Takhle, ta situace je samozřejmě dneska odlišná. Ta první světová válka, to byla válka za znovu rozdělení světa. Pravdou je, že spousta analytiků říká, že vlastně druhá světová válka byla pokračováním první světové války. Kus pravdy na tom je, má i obdobné charakteristiky. Všimněte si, že Američané vstupují do války, až když se Němec přiblíží k Atlantiku. To znamená, a i když to zdivočelé Německo a začíná se Spojenými státy hraničit přes trochu vody. Teprve Američani se zpamatují a jdou do toho. To znamená, Američani si hlídali určitou rovnováhu sil v Evropě, a když ta rovnováha se vychýlila tak, že to pro ně bylo nepřijatelné, tak do toho zasáhli. Teď už tu rovnováhu se snaží nadiktovat. Už ne hlídat, ale nadiktovat. To je základní geopolitická strategie USA, mít vyhovující rovnováhu za oběma oceány, to znamená ve východní Asii a v Evropě. V Asii se jim to nedaří diktovat a navíc se ta rovnováha vychuluje. Ztrácí Američané hegemonistické postavení, kdy mohli určovat kulturu v tom užším slova smyslu, ale i v tom širším slova smyslu, to znamená pravidla a ideologii fungování globalizace. Takže tohleto nachýlení rovnováhy, tohleta ztráta privilegovaného postavení, to je situace, kdy dochází k přerozdělování znova světa. To jsou nejcitlivější, nejnebezpečnější situace v dějinách. Ale vymlouvat se na systémové změny a říkat, válka byla proto, že se vychýlila rovnováha, je podle mého názoru nesprávné. Jenom lidské chyby, špatná lidská rozhodnutí vedou k válkám. Já jsem četl velmi zajímavý názor. První názor byl naprosto totožný s tím tvým, že první světová válka se vedla kvůli získání kolonií, protože Německo se cítilo dotčené, že jako evropská velmoc, v podstatě Prusko tehdy, a byla to hlavně především vojenská velmoc, takže pruská armáda byla nejlepší, jedna z nejlepších, takže nemá tolik kolonií v Africe, které vydělávaly těžké peníze jako Velká Británie, Francie, ale i Itálie. Tak kvůli tomu. A druhá válku tam vyprovokovala naprosto nesmyslně postavená Versajská smlouva, protože já když jsem četl, jaké reparace měli podle Versajské smlouvy zaplatit Němci, no jo. Tak to by ty Němci nesměli řadu let vůbec jíst. Takhle, na tohle psal mimochodem Kissinger a svoji dezertační práci, tak on si vzal jako vzor vídeňský kongres po napoleonských válkách a tam vlastně je přijatý princip na vídeňském kongresu, že poražená Francie je přizatá jako stejně věrohodný partner jako vítězové. Má to trošku protiruský nádech, tohleto rozhodnutí, protože bylo zapotřebí, aby ten velký vítěz války, to znamená Rusko, které dotáhlo až do Paříže, tak aby nemělo nějaké velké zisky na tomto vítězství. Takže Francie byla přizáta jako rovnoprávný člen, zasloužilo se to na tom hlavně Britové, Metternich, ale i Talleyrand, který ho nový režim francouzský zdědil po Napoleonovi, ministr zahraničních věcí, a ten takzvaný legitimismus říkal, ta revoluční vláda byla nelegitimní, zatímco tohle ta království je legitimní, my jsme rovnocenní partneři, a ten mír samozřejmě potom vypadal mnohem líp, ne? Ta Francie nebyla tak ublížená jako Německo Versailles.
Takže i Kissinger z toho odvozoval, mělo se jít tímhle způsobem. Ano. Což je sice pravda, ale ty války pokračovaly i po Vídeňském kongresu. Napřed takové ty relativně menší, to znamená třeba Krymská válka. Války v koloniích pokračovaly mezi Francouzi, Brity, Němci. Ano, Němci. Ano. No a pak přišla ta velká válka světová. Takže samo o sobě to řešení, ten Vídeňský kongres nebyl. Ani sedmiletá válka nebyla nic malého, taky přišla potom, že jo? Takže ono jednoznačné systémové řešení neexistuje, když chybí dobrá vůle. A když existuje to, čemu se říká nerovnoměrný vývoj ekonomik, proto Německo skutečně už bylo mocné, mocnější v řadě ohledu než Británie. Ano. A jediné, co ukořistilo, byl kousek Číny. Že? Ano. A to ještě to mělo dva kousky Číny a o jeden přišlo, protože tam se tam... No, hlavně po Versailles přišlo o všechno. No, o všechno přišlo o Versailles, jo? Ale už předtím, ještě před tou válkou, o jednu kolonii přišlo. Já jsem měl taky pořád cyklus celý kolonizace světa, kde jsem si našel k tomu materiály a tam se právě taky hovořilo o tom, že tam měl já... Ten Šantumský polostrov, oni utrhli. A už předtím se tam o jednu přišli zkrátka tu kolonii v té Číně. No takže, ale na druhou stranu, proč, další ta část otázky, jak ta situace vypadá dneska, kdo za to mohl tehdy, no mohli za to samozřejmě, mohli za to vlády těch zemí, které měly za tu první válku i druhou válku, rozhodují velmoci. Ty mají klíčovou odpovědnost. Ta odpovědnost mrňavých států jako Česko nebo Slovensko je podstatně menší. Jak bych to takhle. Zodpovědnost je měřena pravomocemi a ty pravomoci velmoci jsou samozřejmě nesrovnatelné. No, to, čemu se dneska říká Tukididova past, to je situace, kdy ztrácí historicky vzato Sparta kontrolu nad Peloponeským polostrovem, protože moc Athén roste a Sparta se rozhodne pro preventivní válku. A existuje řada teoretiků, kteří říkají, že ten svět musí zamířit do války, protože ta moc Číny roste tak, že Spojené státy ztrácejí kontrolu nad světem. Jase, opakuju to, co jsem řekl. Tohle je zkušenost, která je mnohokrát i popřená. Záleží na tom, jestli se rozhodnete překročit ten Rubikon nebo ne. Ona druhá, další ještě aspekt vzhledem k té Spojeným státům je ta, že Čína už několik let je největším ekonomickým v podstatě hegemonem světa, protože vystřídal právě Spojené státy. Víš takhle, na to pozor, není hegemonem a nechce být hegemonem. Dokonce bych řekl, že nemůže být hegemonem. Prostě bude ekonomicky nejsilnější, ale to neznamená, že to druhé místo, které budou mít Spojené státy, nebo čtvrté místo, které bude mít Evropská unie, je nečestná funkce a postradatelná funkce. Ne, jsou to nutné ekonomiky pro globální rozvoj. To, že někdo v tabulkách má první a někdo čtvrté místo, to přece je jenom statistika. Tam jde o to, aby se všichni lidé měli jakž takž, jo, aby jsme spolu neválčili a pokud možno dokonce spolupracovali. A vůbec nezáleží na tom, jestli jsou Spojené státy první nebo druhé. To, že do toho někdo vkládá prestiž a spoje s tím postavením ekonomické mocnosti číslo jedna i osobitá práva na to diktovat pravidla dalšího politického kulturního chování ostatním, to je jiná. To je samozřejmě hegemonismus. Ano. To dělají Spojené státy. Čína, pokud nedělá, je jasno, nedělá a nechce dělat. A nemůže dělat, protože nikdy nemůže ovládnout svět. A když to dělají Američani, tak to dělají s obrovským rizikem, protože oni ten svět taky nemůžou ovládnout. Na to nemají potenciál. Já když jsem mluvil o tom hegemonismu Číny, tak jsem měl na mysli tím, že ona pomalu přebírá veškerý obchodní trhy. Ona už dneska chce zase ne veškerý, ale má velký vliv, větší míru toho těch obchodních trhů i
jsem četl někde, že kolik procent, teďka nemyslí, že 30 nebo 35% trhu ve Spojených státech ovládá Čína, přímo ve Spojených státech. No, to je přirozené, protože tam se Spojené státy se řekli výroby, nechali si jenom služby, no, zase říkám to zjednodušeně. Ale to byl program celá desetiletí, co já rozumu beru od vysoké školy, tak nás učili, že služby jsou prioritní, agrární a průmyslový sektor, že to je zaostalý a že se musíte věnovat tomu, aby služby vytvářely hodnoty. No tak jaké hodnoty vám vytvářejí právníci? No, tak to na je, druhou stranu, ale to, zase se říká, že služby jsou až terciální sféra. Samozřejmě, jsou nadstavbou nad fungující ekonomikou. A když vyvezete výrobu, protože je ekologicky nepřijatelná, a nebo že pracovní síly venku jsou levnější než ty domácí, no tak když přijde krize, jak na to nutně doplatíte. No to, tak na to teďka momentálně Spojené státy doplácí. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Nebylo to v případě druhé světové války spíše způsobeno strachem z postupu Rudé armády na západ, vstup USA do války v Evropě, hezký večer, přeje Vicky. Tak to tam určitě bylo taky. Takhle, tehdy ještě ta americká politická elita kolem Roosevelta vnímala Sovětský svaz trošilinku jinak než ta studenoválečnické vidění. Tehdy byl Sovětský svaz hrdina bojující proti nacismu, když vstupovali Američané do války, ale oni do ní hlavně vstoupili v okamžiku, kdy Japonci zautočili na Pearl Harbor. To rozhodnutí pomáhat Británii, to bylo, řekněme, protiněmecké rozhodnutí. Ano, to bylo protiněmecké rozhodnutí, všechny to taky... Nesouvisející s Rudou armádou, která byla v defenzivě. Ne, ale tam se jednalo o to, že oni odkládali 2 roky, protože Stalin žádal o tu druhou frontu a oni to odkládali, aby se co nejvíc vykrvácel Sovětský svaz. Ne, ale ten Wehrmacht byl lepší. Ten Wehrmacht byl tehdy schopnější než ty britsko-americké jednotky. Takže potom už tam museli jít kvůli sféře vlivu v Evropě. Wehrmacht prohrál, a dobře, že prohrál, ale byla to vynikající armáda. To byl fantastický stroj na ničení, ale to obrovská zásluha sovětského lidu a sovětského vedení, že dokázali tenhle stroj zastavit. Tak. Já jsem četl někde, že v podstatě, kdyby tam druhá fronta vůbec nevznikla, takže by se zastavila Rudá armáda až u La Manche. I to je možný, ale prostě ty ztráty by byly strašidelné. Oni už takhle byly hrozné. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím pana Krejčího. Také zdravím. Dobrý večer, já chci jenom podpořit. Krásný večer. Víme, že jsme na tom špatně a jak se dokáže Česká republika nebo český selský občan zachovat v tom dění, co se kolem nás děje. Jo? Jestli jste to pochopil, pane Krejčí, je to složitá situace pro obyčejného člověka. Když ví, co se všechno kolem děje a ostatní lidé jsou k tomu lhostejní, tak mě to hrozně jako vnitřně ubližuje, že to je každému vlastně jedno, že jsou jenom spotřebním zbožím ty okolo mě a mě to hrozně vnitřně ubíjí. Já myslím, tak, že vám rozumím. No. Takhle, děkuju a krásný pořád. Dobrou noc. Dobrou noc. My taky děkujeme, ale tohle je v dějinách se občas stává, že jsou období, kdy, říká se tomu někdy, pasionární lidé, kteří jsou ochotní se obětovat pro druhý, který vidí nějakou velkou myšlenku, jsou zatlačeni těma subpasionárníma, těma sobcema, těma, kteří se snaží jenom na všechno, na všem osobně vytřískat. No a my tuhle dobu bohužel prožíváme. To se nedá změnit podle mého názoru ze dne na den a když to řeknu velmi smutně a zle, nemůžeme to změnit z domova. Tam se musí pohnout celá Evropa, tam musí dojít k nějakému geopolitickému zlomu. Budeme jenom doufat, že tím geopolitickým zlomem nebude nějaká větší válka. Jinak ale platí, abych to dořekl, to smutné,
že dějiny jsou plné národů, které vyhynuly, protože nebyly připuštěni k moci pasionární lidé. A nebyli bychom první, kteří jim už dějiny skončily. Ono, češství, ono, právo na vlastní dějiny není samozřejmostí. To se musí odpracovat a ty naše politické elity na tom nepracují. Ty pracují na tom, jak se zařadit. Jak naopak, aby jsme ho ztratili, to čeští. To specifiku ztratili. Hmm. Takže tohle je obrovské riziko a myslím, že té vaše bolesti rozumím. Další otázka. Dobrý večer, pánové. Co říkáte na krátké dějiny Německa od britského historika? Děkuji za odpověď, Josef T. Aha, tak to neznám. Já taky ne. A kdyby tam napsal aspoň jméno toho historika, tak třeba bychom si to, ale tohle to neznám. To jsem se nechytnul. Já taky ne. Takže jdeme dál. Tak tady to je delší trošičku. Dobrý večer. Před pár dny Seznam zneveřejnil rozhovor s ombudsmanem panem Křečkem. Snaží se ho tam neuvěřitelně manipulovat do protiromského postavení. Nedal se a jako hlavní sdělení řekl, že není pro segregaci Romů, ale nemohou mít zvláštní zacházení, rozuměji na úkor jiný. V této pomatené době plné zvrhlosti a pronásledování těch, co s nimi nesouhlasí, je to dle mě projev osobní statečnosti a získal si za to další kus mé úcty. Vnímáte to stejně? Ptá se Jirka z Pardubic. No tak první věc je, že já nejsem přivržencem to představit o tom, že když změníme něčemu název, že změníme sociální podstatu. Tím, že Cikánům začneme říkat Romové, jsme jejich situaci nezlepšili. Můžeme jim říkat Romové, mě to rozhodně nevadí, ale vadí mě právě to hraní si s iluzí. Ta sociální postavení Romů se podle mého názoru po listopadu zhoršilo, ne zlepšilo, ale zhoršilo. Ten přístup ke vzdělání, tím, že se začali tlačit do integrovaných škol, ne do speciálních, je komplikací, protože ta rodinná příprava u většiny Romů je horší než v té průměrné. Že tam je nulová někdy. No, já samozřejmě si také myslím, že existuje spousta Romů, kteří přijali tu hlavní kulturu Česka. A problém je v tom, že když ji přijmou, tak oni se nestarají o ten zbytek populace, ale oddělí se od něj. Oddělí se. Má to zase svoji logiku. A s tím se perou vlastně všichni od Marie Terezie. Že? Jestli se řeší ten problém integrace Romů paternalistickým způsobem, to znamená tlakem ze zhora, anebo samosprávou tím, že se o romskou populaci začnou starat ta kulturně adaptovaná vrstva. V podstatě ani jedno se příliš nedaří. Spousta lidí nadává na ty sociální programy pro Romy. Mezi náma je to prach obyčejná korupce. Ta většinová populace si tím kupuje klid. Ano? Když nemají zaměstnání a nemají pracovní návyky, protože už v druhé generaci je k tomu nikdo nevede, tak to nebezpečí růstu kriminality, i když se statisticky dneska nesmí sledovat, jo? Tak to nebezpečí růstu kriminality je a ty sociální dávky, ty v podstatě tu situaci sklidňují. A v současné šílené době, která se dá přirovnat Hamletomu zámemurčení, tak já považuji vyjádření pana ombudsmana Křečka za opravdu statečné. Jo, to doba je bláznivá. Díky vám s médiím. Ještě Jirka tady píše další část. Bude to asi poslední otázka, protože už máme hodně času. K povídání o Jakešovi. Slyšel jsi, či viděl host celý ten záznam Červeného hrádku? Jednou jsem ho viděl nesestříhaný. Bylo to asi 3 hodiny. A pochopil, že se účelově šířilo jen to sestříhané a vytrhané z kontextu. On hovořil i o obnově živností a podobně.
vše nasvědčovalo, že měl dobré poradce a že by zřízení opravdu získalo lidskou, teď mi to vyskočilo, že by získalo lidskou tvář, ježiš, tady to je blbý, při zachování národního hospodářství, sociálních jistot a podobně. Pochopil jsem, že byl zneužit jako předehra k tomu, co následoval, píše Jirka z Pardovic. To znamená, že ten sestříhaný byl u mě sestříhaný tak, aby vypadal jako pitomec. A Pírka z Pardubic říkal, tady píše, že ono to tak nebylo v podstatě, že to bylo 3hodinový projev. Takhle, já jsem se jak ještě zastával, jak jste jistě slyšeli, ale řečník to rozhodně nebyl. Ano, to nebylo. Ten projev věcně, můžete s tím souhlasit, ale ten potenciál, tehdejší potenciál stranického vedení znemožňoval ty lepší myšlenky vůbec uskutečnit. Takže nezáleží na tom, že si přál dobré věci. Problém je v tom, že se o ty dobré věci nedali uskutečnit. V tom kontextu geopolitickém, protože pravda je, že Moskva, jak ještě přesně řečeno Gorbačev, jak ještě, to se nedá nazvat jinak než zradil. Hmm. Protože oni byli, měli k sobě osobně blízko, oba začínali jako zeměřští tajemníci na úvod tu špičkovou politickou práci, obecně. Jo. A neměl nejmenší šanci. Kromě toho, že si myslím, že to tehdejší stranické vedení vědělo, že si něco udělat má, ale co se udělat má, nevěděli. Tak a protože už mám po 9. hodině, přečtu poslední SMS-ku, tam není otázka. Dobrý večer, pane profesore, vás poslouchat je balzám na srdce. Moc děkuji, píše Radek Steplic. Tohle byl balzám. Tady ti to ukážu, aby si to přečetl sám. Radku Steplic, děkujem. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s profesorem Oskarem Krejčím. Je to opravdu vždycky povídání úplně jiné, než tady máme jiné hosty, protože pan profesor Krejčí má hlubší pohled na všechno. A já osobně se můžu přiznat, stejně jako Radek, že já se na pořady s tebou vždycky těším, ale i ne, jenom na pořady, i to potom po povídání. Takže díky, že jsi si na mě udělal čas. Já se zase za čas ozvu, až přijete z dovolený a budeme to opakovat, jo? Děkuji. Takže vážení přátelé, to bylo všechno a já se ještě jednou loučím s profesorem Oskarem Krejčím a i s vámi. Pustíme si nějakou písničku a já předám vysílání dalším studium Svobodného rádia. Dobrou noc. Naschledanou.